V 70. a 80. letech se na skládku ve Velké Chuchli svážel komunální odpad z celé Prahy. Teď by se skládka za 100 milionů korun měla revitalizovat a přeměnit v park. 30 milionů z nákladů získá město z evropských dotací. Ty odpady jsou pod velmi strmými úhly a bohužel ta skládka částečně sjíždí na Chuchli, proto je tady nutné mít kotevní stěnu, která tomu zabrání. Tu kotevní stěnu je potřeba opravit, je potřeba tady udělat jílové těsnění, které zabrání výluhům těžkých kovů do vody. A je potřeba tu skládku zapojit do přírody Radotínsko-Chuchelského háje. Skládka obsahuje 4 miliony tun odpadů a pokud by ji chtěla Praha zlikvidovat, muselo by ji odvést více než 500 tisíc nákladních automobilů a náklady by se vyšplhaly na více než 20 miliard korun. Tato možnost je tak prakticky nereálná. Ta revitalizace je nyní v první fázi, celkem se počítá se třemi fázemi té rekonstrukce. Tady ta první fáze je vlastně zpevnění té kotevní stěny a její jaksi obnova, protože ona je už docela stará. V další fázi revitalizace by se mělo provést takzvané jílové těsnění skládky. Aby voda, srážková voda nevnikala do té srážky, aby se nemohly vyluhovat ty kontaminované zbytky toho skládkování. Ten vrchol bude zakryt jílovým těsněním, následně ohmusován a bude tam provedena parková úprava. Následně potom tam budou provedeny nějaké architektonické prvky jako herní a altány a podobně, aby tam teda mohli to obyvatelé používat jako park. Revitalizace by měla být kompletně hotová do roku 2021 a Lesy hlavního města na území plánují zasadit 20 000 stromů a stejný počet keřů. Lukáš Kubát, Televize Praha.